Pane Šilhavý, nejdřív mi dovolte pogratulovat vám k titulu. Říká se, že ten poslední krok bývá nejtěžší, tak jaká je teď aktuálně úleva u vás? No obrovská, protože včera jsem skoro nespal, nervózní, velká zodpovědnost tady před těma lidma, našema fanouškama. Ten poslední krok udělat a jsem nesmírně šťastný, obrovskou radost a díky samozřejmě hráčům, vedení klubu Slávy a tím fantastickým fanouškům, takže moc krát děkujeme. Kdy jste poprvé začal věřit, že ten titul by mohl být reálný v této sezóně? To ani nevím. Pořád myslím si, že jeden z těch klíčových bodů byla výhra z Plzní, kdy vlastně jsme dali gól na konci zápasu, vlastně jsme získali 3 body na ní. Myslím si, tam se začalo lámat, že už bychom tam mohli se dostat s nima o ten boj o titul a nakonec se to podařilo a jsem nesmírně šťastný. Měli jste vůbec nějakou krizi v této sezóně? No tak vzhledem tomu, že sezona byla úžasná, musím říct, byť jsme tam měli nějaký jakoby klopítnutí v podobě remizových zápasů, třeba doma, teďko ty poslední dva byly takový, kdy nám chyběl kousek a už jsme třeba mohli být dřív, nicméně to prostě k tomu patří a já nevím, kolik to bylo ani zápasů, jsme neprohráli, to je fantastický a klukům patří obrovský dík a poděkování a šťastný jsem jak malý klub. Náš expert Jan Rajnok se vsadil, že pokud Slavia vyhraje titul, tak bude našem pořadu tiki-taka ve slipech. Zajímá vás to naživo? Mě to zajímá, zrovna jsem ten díl viděl, tak mu fandím Honzovi a teď nevím, jak to mám brát, jestli nám nevěřil, anebo jestli opravdu chce exhibovat. Já si myslím, že nevěřil, ale taky chce exhibovat. Jo, Honza je dobrý kluk, jako pozdravuju ho a když se na to budu moc podívat, tak rád mu přijdu fandit. Díky a běžte slavit. Děkujeme. Naschledanou.